Jižní Moravu zavalil sníh a tak je třeba se něčím dobrým zahřát. Třeba mikulášskou bramboračkou v Moravském Žižkově. V loňském roce obec Moravský Žižkov přišla s novinkou mikulášskou fazulnicou, která si ihned získala oblibu mezi místními i přespolními. V letošním roce organizátoři vsadili na popularitu klasické domácí bramboračky a udělali moc dobře. Recepty 8 týmů přitáhly i přes Velkou Chumelenici spoustu návštěvníků. Jste v Moravském Žižkově, v naší vinařské čtvrti Agrární, kde právě probíhá soutěž ve vaření polévek. Letos vaříme bramboračku. Akci organizuje kulturní komise nebo potažmo obecní úřad nebo obec Moravský Žižkov, jakoby to zastřešuje s tím, že je to vlastně dílo kulturní komise. V loni jste měli fazulnici, takže jak vznikl ten nápad, že letos to bude mikulášská bramboračka? Je to z toho důvodu, že jsme chtěli, prostě aby to nebylo každý rok stejný, takže jsme tak jako vybíráme prostě takový nezvyklé, jako aby se nemohli ty týmy připravit tak, že řekne fazulnicu letos udělám, tak udělám příští rok to zlepším, tak my jim to trošku stížíme. Jak to dneska tady bude probíhat? Teď už probíhá vaření v této chvíli, kdy týmy připravují polévku a ve 12 hodin se zastaví čas soutěže a nastoupí v podstatě občané a budou hodnotit, která bramboračka je nejlepší. Příprava bramboračky jednotlivých týmů byla úderem 12. hodiny ukončena sirénou a byl zahájen výdej návštěvníkům a tím pádem i hodnotitelům. Soutěže se zúčastnilo hned 8 týmů z řad domácích i přespolních. Nechyběly týmy s originálními názvy jako Motogang, Dovolenkáris, Volejbalisti, Rychlá rota nebo třeba přespolní Paprťálové. Výborná, výborná. My jsme přijeli z Ostravy, máme to různý. Je tam pár z Beskyd, je tam pár z Kuby. Přijeli jsme tady za kamarádem z Moravského Žižkova, za panem Skoupilem, který nás oslovil. Dali jsme pár panáků a domluvili jsme se na tom, že letos budeme vařit bramboračky tady, u vás v Moravském Žižkově. Tak a když máte v týmu pár z Kuby, takže bude tam něco kubánské? Kubánský rum, výborný samozřejmě, temperament kubánský, ten je tady všude přítomný. To bude k té bramboračce nebo v té bramboračce? Pokud vyhrajeme, tak pár z Kuby je možný, že bude tančit ve 12 hodin v noci rumbu nebo čaču nebo něco takového. Nálada byla výborná a týmy se předháněly i v originalitě, nápaditosti, aby právě oni oslovili návštěvníky. Někteří si dokonce od minule vytunili stejnokroj. My jsme rodinný tým, můj kvocháček Montřenka, rodiče a brácha. A už vlastně se účastníme druhý rok a děláme klasickou dobrou českou bramboračku. Jinak máme tady v nabídce ještě navíc buchty domácí, svařák, čaj a chleba se škvarkovkou a s paštikama. Proč si myslíte, že zrovna vaše bramboračka by měla vyhrát? Protože je dělaná s láskou a z dobrých ingrediencí, samozřejmě. Takže jsme dvě rodiny, rodina Tomanová a rodina Březinová. A vlastně jsme jako sousedí, že vlastně se známe z Moravského Žižkova. Co jste dneska připravili za dobrou bramboračku? Máme bezlepkovou bramboračku s houbami. Jak vás to napadlo? Domácí recept, takže taková jistota. Opravdu bramboračka 8x jinak, k tomu i přes Velkou Chumelenici výborná nálada, bojovnost a nasazení týmu, i když šlo především o zábavu a zpříjemnění předvánočního adventního času. A jak jinak než času mezi bezva lidmi, kteří jsou pro každý nápad a legraci. A tak všem členům týmu a hlavně návštěvníkům patří velký dík za účast a jedno přání. Pane starosto, co byste popřál v tento adventní čas nebo předvánoční čas všem občanům? Já bych všem přál hlavně zdraví, trochu štěstí a ať tu zimu a ten konec tento rok pěkně zakončíme.